Zdravím lidi, vítejte na kanále Usmegouše a dneska mě napadlo, protože bylo krásné počasí, co je venku si zahrát hru My Summer Car, protože se fakt na léto těším. Tuhle hru asi nemusím extrémně představovat v rychlosti, je to vlastně hra o budování a je to i survivalovka. Jak vidíte, máme žízeň, hlad, stres, dokonce močení musíme močit tady, únava, špínu řešit. Ale hlavně co musíme vyřešit, postavit tady tátovi auto. A vlastně tady máme sklad od rodičů na lednici, tak se na to mrkne. Nebuď ty jiný zkus opravit táto staré auto, když nebude strejda doma, může si půjčit modrou dodávku, bla bla bla. Dříve tady stála modrá oktávka, dodávka. Jo, ta už tady není, bohužel, takže jediný pohyb, víc tady máme, je tady ten vehikl, na tom se teda jezdí docela šíleně. A pak tamhle vzadu ve studule, tam byl ještě hobnocůc, který už tam teda není, ale je tam traktor. To jsou v tuto chvíli jediný naše dva prostředky. Vím, že tady někde kousek je ještě stará oktávka, která s ní se dá taky jezdit. To bychom si když tak mohli vyzkoušet. Víceméně na té mapě my jsme zde, že jo? Tady občas budeme muset do města, protože ne všechny náhradní díly tady máme. Já měl včera trošku problém si spiknout tady na to ovládání, jo, protože je to trošku jiný, než je člověk zvyklý. Tady samozřejmě musíš používat tady ten kufřík s věcma, s nářadím. Jo. Tady ty klíče využíváš, s tím montuješ všechno. Já si aspoň můžeme zkusit světla. Světla tam myslím to už teď dá. Já vím, že začínáme pomalu stavit jakoby od. No, ale je tam světluška. A já jsem se včera tady snažil dávat ten palubku, ale rozbil jsem přitom sklo. Takže si na to budu muset dávat do budoucna. Aha, jo, tady jsem vyskočil. Takže aspoň ty světla, vím, že ty zadní tam jdou. Hej. Ty to. Tak. Pravý zadní světlo. No, hele. Je to docela brutus. Protože včera jsem mi nešlo ani jediný šroub zamontovat. Pak až teda jsem se musel podívat na jedno takový poučný video od Karkuláka, kde to trošku vysvětluje to a jak se ovládá. Abych na to a prostě normálně kolečky myší tady přitáhneš matky, no a všechno. Kartičky nahoru. Žízeň, no ale tady žízeň se dá řešit dvouma způsobama. Buď pivo, nebo si pustíš vodu. Je, nakloníš se, hele, napiješ se. Už je taky dobrý. Jo, jídlo tady v lednici nějaký máme, otevři to. Mám mlíko dokonce. Vidíte, že to mám v češtině a češtinu mám od Aligiho. Jo, který mu prostě víceméně za 50 Kč nebo za 2 Ečka pošleš mu na účet prachy a on ti obratem pošle tu češtinu. Já musím říct, že jsem mu poslal peníze na PayPal a za pár okamžiků, já myslím, že to netrvalo více ani snad než 4 hodiny, přišla čeština. Což bylo super, jo. Takže asi ne, jo, tady, já nevím čím začít, jestli motorem, nebo... Vemeš to, ne, musíš ještě níž, takový, dáme to na stůl. Kdybychom tam dali ty válce, bude to tam něco takovýhleho? To je válec. Ne, tak válec tam nepůjde ještě. Když to otočíš, bude to tam teďka. Ne, válec tam nepůjde. Tak si vezmeme druhou část motoru. Ale jeho vanu nepotřebuji, tady to. Hlava motoru. Je dobrý, že se s tím dá otáčet, jasný. Můžeš projít. Já se přiznám, že nejsem automechanik, moje jediná zkušenost je prostě z mechanik simulátoru, kde jsme... Jo, to je pod hlavy, jasně, výkop, hlavy válc.
A něco tam půjde dát už. Je to taky otoč. Jo, hele, jo, půjde to tam. Ale máme to tam. A možná, kdy mám tu hlavu. Tady, hele. Máme hlavy. Ne, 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 ne. My tam... Je to myslíš, že teď tam jako půjde dát ty válce? Nepůjde. Vidíš, nepůjde. Na to se přijde, na to se, všechno se přijde, to je mi úplně jasné. Ale máme ty volán. To je tohle. Převodovka. Teď se nám tady hlučí, hlučidlo. A když jsme to včera streamovali, jak jsem vlastně včerejšku jsem vlastně přešel na, na Twitch, jo, z několika důvodů. Jeden ten hlavní je, že tam je jednodušší se zbavovat některých lidí, kteří opravdu přijdou vám ten stream znepříjemňovat. Jo, pár lidí přišlo, já jsem byl to rád, bylo tam asi včera kolem 5 lidí. Jo, když jsem si říkal, na jednu stranu jsem si říkal, že by mohlo přijít více lidí, ale já chápu, že ne asi každý ten účet na, na Twitchi má. Tam psala Karkulína, která mi psala, že to nějak nešlo, že mohla sledovat. Ale... Já nevím ty válce, kdy tam můžu dát. Teď ne, no. Je blbost, ale tam dát, potom si tam... Jo, ne, to mi chybí ještě to... Ventily. Kam měl taky šoupnout, že jo? Já jsem psala, že jí to nejde, že jaká mohla sledovat, si říkám, že jaká najela na Twitch, našla si mě, ale jak není přihlášena, tak samozřejmě psát nemůže. Takže pak lidi, co jste mě sledovali, nebo chcete mě dál sledovat, tak přijďte zase dneska večer. A streamé, budeme se na Twitchi, já to měnit nebudu. A trošku jsem si pohrál i s alertama, takže by to mohlo být lepšejší. Okej. Okay. Ale jak já... Já to snem. Já nevím, bez ty válce tam švihnou. Alternátor ne, jo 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 je. A já vím, že pak ono se to dá pověsit tady na to, jo, ten motor. Na tom to krásně se dá dělat. Vůbec nevím, vůbec nevím lidi, to bude prča. Ale jo, mě to zase baví. Starter. Teď já nevím, jestli ti to nechá udělat chybu, jo. To třeba můžeš dát do sebe, jako jsem to měl, že jo. A nebo jestli ti to prostě nepustí třeba přes nějaký úkol, to ještě nevím. Netuším. Asi by měla přijít, ale ne. To měl tady to, já chtěl. Polu. Kliková hřídel ještě. Jo. Je tam. Možná, že teďka na to půjdou dát ty válce. Ne, ještě tam něco chybí. Nebo se to musí nějak připevnit. Teď žádný šrouby ale nevidím. Když tak mi lidi napište do komentů, prosím, jestli ti to nechá udělat třeba chybu. Jo, že to sestavíš, pak to třeba nebude fungovat, anebo opravdu je to postup, jo, že prostě přesto nejde vlák, dokud nepřijdeš na to, a jak má být. Oklice. Asi nepotřebuji teďka. Hodiny. 3 hodiny. No, kéžby. Jo, ložisko. Kde jde? Jo, hele. Tak, jedno, už tam je. Já tady vždycky najít, přijít na to, kam to patří. OK. Ne, ne, ne. Já jsem to někam hodil, tak když. No tak se to aspoň pokusíme se to. Jak se říká... Šroubovat. Teda, šroubovat. Nějaký malej, ne?
taky to není. To je škoda, no, že tady není úplně označený. Není on. Tak nakonec všechno bude desítka, ne? Není? To je peklo tohle, to je peklo. Protože to nejde. Chci, aby to šlo. To bude nějaký velký, ale zkusíme 13. Taky ne. Tak, 12, ty jo. Tak já než postavím tady to auto. 11. To nejde. A nebo to vůbec třeba nejde ještě přidělat. Ale proč, když už tam ty šrouby jsou, tak asi to možná ani nebude přidělat, člověče. Nejde. Nejde. Zkusíme všechny klíče prostě, no. Nejde. A zkusíme tady tu 15. Ne. Ne. Tak asi ne. No, bude to prča. Bude to prča na to přijít všechno. To je tohle. To je to palivová nádrž, jo. Hejfuk, to nepotřebuje. Co tady? Klid rozvodu, to je taky brzo tam ještě dává. Já si snad budu muset zahrát mechanik simulátor, abych věděl, co a jak se dělá, ty vado. Dobře to. Nejde ten motor? Už to nějak nejde asi. Na to přidělat. Kuda. To asi musí... Jo. Jo, tady to mám, hele, tady to je. To dáme stranou, ať na to nepřijdeme. Tady samozřejmě máš katalog, který věci tam nějaký musíš koupit, vi. Já vím, že tam musíš, jestli se pamatuju dobře, to jsou jako vylepšený samozřejmě tady, ale koupit nějaký řemen a podobně. No, vidíte, že máme jenom 3000 peněz, což není úplně nějak moc. Ale dá se s tím žít z začátku. Jo. Tam nejde. To dáme zpátky do police, co tady ten? Ložisko číslo 3, jo hele. Jo. Jo tam. Kdo tam chci ještě dát? Ložisko číslo 2, doprostřed. Kam s tím? Ne. Ne. Tak to dáme radši do poličky. Je, do poličky jsem říkal, neházej s tím tady okolo, ty. Já jsem hrozný montér, já bych nemohl být mechanik. Ale já jsem tenkrát jsem se chtěl, ty jo. Po základce tenkrát jsem si chtěl jít na automechanika. Jsem si říkal. No to úplně nevyšlo, no. Co tam ještě musíš dát, abys to mohl šroubovat? Když... Na druhou stranu, to já vím, jo, to jsem právě, ale... Počkej, zkusíme ten válec, jestli když už tam mám tu řídel. To tam ještě nejde. Kde nejde, no, ani ze spodu. Jo, ale... Co stalo? Pikáří se mi upadl. Ale padlo, že to tam šlo, ale akorát, že to není asi připevněný. Když to nepůjde. To si děláš srandu. Počkej. Tak. Jo. Aha, tak já to první musím připevnit pořádně. Na 100%, aby to tam šlo. Ne, dej to zpátky, co blbneš. Ježišmarja, no tak to je něco pro mě. Ale já myslím, že to bude dobrý, že to bude dobrý, že se do toho dostaneme. Ale myslím, že člověk by měl asi začít... Hele, počkej, už tady... Motorem. Možná mohli ukázat tady třeba... jo. Aspoň by udělat, jak se říká, nějaký jakoby blueprint. Kdyby ukázal, kam to přesně pasuje. Tak je vidno, že můžeš asi dělat chyby, no. Že to není tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Táhnout to nejde, ty. Víčky ne, šroubováky můžky ne. Taky ne. Jo. To nejde při... Jo, hele. Jasně. Tak, jeden.
Jsem zvědavý, jestli teďka, když to tady připevním, si tam půjde dát ta další kavinka. Když oni tam nejsou ani ukázané jakoby otvory na šrouby a podobně, takže to je takový složitější. A někam nejde. No nic, ale zkusím. Jo, podíl. Já to mám. Je to sem. Otočíme s tím a jestli tam půjde teďka dá ten válec. Asi ne ještě. Ježiš, to jsou rány. Já jsem myslel, že už tam předtím to mi to přišlo, ale to asi ne, to asi jak jsem odepínal tu. No tak kus máme hotový, no. Plejovka. No, hele. Trouby, počkej, jestli hlavně si máme nějaký, ne, nějaký malý. Já si ten kufr otevřít. Ne, zavři ho a dáme si, tady mám bordel na tom stole, to je jak můj kancelářský stůl v práci, jo. Perfekto. Tak, polož. Ještě nějaký malý, jasně, ne? Ne? Jo. Vy za celou dobu tady nemůžeš mít žádný, jak se říká, pneumatický kladivo. Teda kladivo, pneumatický nějaký utahovák nebo podobné věci. Je docela škoda, že celou dobu prostě musíš ručně to tady všechno montovat. Tak. Asi ho otočím. Oturka. Tak. Jaký šroubu. Já doufám, že jsem na nic nezapomněl, jako jo. Ale myslím, že jsem určitě udělal už nějakou chybu, protože určitě to nebude tak jednoduchý, že tam je daný postup. Takže já asi tady u té hry se šedivím, už takhle jsem dost šedivej. Tak hotovo. Takže bychom si to dneska zase mohli na streamečku dát. A kdybyste mi třeba radili, co a jak, já nevím, jestli ten vypoušťák mám přitáhnout. Jo. Jo, musím ho pěkně přitáhnout. No hele, máme blok motoru. To je hezký. To je hezký. Já jsem tak šikovnej kluk, no vidíte. Počkej, už půjde, a už bych mohl jít. Počkej, vím to celý, a už to půjde pověsit na tohle. Ne, pořád to nejde. To otočím. Nebo tam musíš dělat i ty válce, aby toto... Ježišmarja, doufám, že se jim to neníčí tady tím způsobem. Ale stres, začíná mít stres. Já si myslím, že mám větší stres, než ten týpek neblbost, protože já tady to budu muset to tam přimontovat. Takže to těžko, že jo? Já jsem ty válce tam nepřidělal a už jsem měl olejovou vanu a jak se tam k ním asi dostanu? Asi tudy nepůjde, že jo? Tady protáhnu. No asi jsem udělal, určitě jsem udělal chybu. Ale to výko tam půjde dát, já jenom tak se, mě to zajímá, a to tam ještě nepůjde dát. Že chyby asi dělat můžeš, no, to bude neštěstí. Jo, tady se to nějak divně, nějak grafika blbne. Nevadí, ale tady v garáži mi neblbne. Tak jdeme, co tady máme tady zadíli, baterku, chladič, mu trubky, je ta převodovka, deska motoru. Spojka, krycí, plech, spojky. Jo, počkej, já jsem chtěl včera ještě vytáhnout toto. Okej. Okay. Jsme ho zvedat. Já ho můžu zvedat, to jo. Když to udělám? Ne. Ty vado, jak ho mám čapnout. Vůbec nevím, jak jsem vyjet ven. Ale... Jsem s ním hejvnou mi přišlo.
A už jsem s ním přestal hejbat. Ach jo, tak to bude dlouhý, to bude dlouhý. Jo, tady to, co se děje, to mi nedělo. To tady hučí, bouří, asi jde nějaký mrak. Když jsme začali začít prostě s podkem, kde dává tam kola. To stejně budeme muset přitáhnout sem, co tady to? Asi nic. Ne, to je, jo. Jo, výfukový potrubí. Myslím se, že nic. Ty kráso. No já se z toho posesouvám, ale... To vám určitě blbě, že jo? To mi určitě napíšete, že jsem tam měl dát ty válce. To uvidíme. Třeba to nějak na to přijdem. Tak, pojď. Je tady to. Jo, hever, hele, hever. Mužkový hever. Tak ho vyzkoušíme. Jo. No. Vedle. Tak zpátky. Aha, já to sničím. Asi nechci, že jo? Mám to tady. Tak nic, tak ho necháme tady zase zpátky omrskneme, protože ten fakt nepotřebujeme vůbec to. Ale jak to, že tohle mi nejde vzít? Pojízdní heve. Okej. Okay. Přesunout, já ho chci přesunout. Tak nic. A zkusíme tu motorku, jo. To je fakt jízda na tom. Tup, vyskoč. Koupit do řízení, musíme nakopnout. Se nenakopne. Tu přechlastám. Mě nejezdí motorinka. Ani náhodou, ale ani prdlas. Ne. Ale nemůžu nakopnout. Já chci jet. Já zkusím ještě ten stojánek. To může překvapit. Tak, teď to zkusím ještě. Třeba to možná volotím, že jsi měl. Ne, nic. Jo, to mi ho teda... Jo, pardon, mám... Já, když to blbne, to mi včera nedělalo. Nějak nám to graficky blbne. Nevím, co se děje. Je to hnusný na mě ta hra prostě. A nevadí, na to přijdem, lidičky. Já si tady projdem po okolí. Já vím, že tady plní i různý questy, že jo. To je tady, hele, dárek. Vánoční dárek. Rozdělej. Hele. Fotka. Tady. Darované peníze. Jožiš, ne peníze si vem. Tyjo, hele, jsem dostal prachy. Turbo. Jožiš, on pije vodku. Če, jsem dostal. Já jsem zožratý jako svině, ale já nemůžu ani jít. Ježišmarja. Tak jestli jsem dal vodku na X a nic nevěděl. Makarena, jedem, ej. Je to mi řekně, jak to dlouho bude trvat. Ježišmarja. Je tady, že by tady dalo sestavit další auto, nějaký nákladák? Ale právě stál ten hovrucuc dříve, no, už tady nestojí nic. Jdeme jezdit traktorem, ožralý. Na startu, já jsem zvědavý, jestli to... Otevři to. Jdeme do traktoru. Ne, na střechu, do traktoru, dělej. Okej. Okay. Zavři. Nezavřeš?
Vytvořeno. Hele. Koupíme do režimu řízení. Tady trošku... Jo, fado, asi to ani nejde. Hele, hele. Ruší plyn. Ne. Počkej, počkej, počkej. Zapnul stěrače místo zapalování. Ej. Úplně zapad, jako mi to tak přijde, počkej. Ručka nejde zatáhnout, vůbec. Vůbec ani nedotáhnu, takže se ne... Jo, ale už skoro bylo. Ej, jo, ale dobrý. Tak. Plyn přidáme. Ruční plyn, dělej. Ne, dveře. Tak to nebyl chytrý nápad vychlastat tu vodku. Tak, a teď. Ej, my se to... Jedem. Na vrchlost. No jeden, požrali jeden na to si dýna. A báče, hej. Dvojku. Dvojku, jeden. Ty krása. Ještě požrali. Brzdi. Počkej. Tipni to. Jdeme odsaď pryč, tyjo, jdeme z toho auta. Žízeň, hlad, jo. Stres nemám, no ale močení. Ček, co se tady močilo. Ne. A? Prostatik asi, ale mladý kluk, jak to asi ne. Jo, ještě to z něho lítá, ne? Počuráme byt. Dá se nějak vyspat, jako že bychom... Ježiš. Ale spát. Spát normálně, jsi požralý jako svině. Ajajaj. No já se nedivím, že říká ajajaj, proto... Hele, něco zvoní. A on nestává. Nechodí, ale mě se to nějak kouslo celý. Jo, protože ona je tmá. Aha, on nemá si už žádnou baterku. Já se tady rozsvítí. Já vím, že ta je... To je. Jo, hele, už svítíme. Kdo volal? Haló? No nezdík, viď? No jo, nazdar. Se klepe? Proč se klepe, že má hlad? Nebo... Na jasné, tím, co ti jde. Klepe se, že mu je zima. Chceš vidět? Ne, já si myslím, že tady něco svítí. No klepe se jak vocika, nechápu. Nevím, jestli to je chyba, nebo asi tou hrou, podívejte, ona i ta... Ty vado, ale to se mi včera nedělo. Nejspíš nějakým bugem, nějakou chybkou, tak to budu muset asi začít úplně odznova. Nevadí. Aspoň nevypiju tu vodku a nebudu tak zožraný. Parkins tam má, ty vado. Já nevím, co se tím děje. Vráme se. Ale jak se trefuju. Tyri.
pěkně do záchodu, takhle to je slušný, jo. A nevím, proč se klepe. No nic, ale lidi, a já se na to ještě musím podívat, co mi to blbne. Uvidíme se večer na streamu, ale mějte se krásně, díky za sklidnutí, díky za lajky, díky za komenty, rád vás uvidím určitě na Twitchi, mějte se krásně.